Cyklisté ke Kralupům již neodmyslitelně patří. Nyní můžete v ulicích našeho města potkat cyklohlídku městských strážníků. Kralupští strážníci mají k dispozici 4 nová jízdní kola. Dvoučlenná cyklohlídka bude jezdit nejen po cyklostezkách, ale dostane se také do odlehlejších rizikových částí města. Přesto, zejména s ohledem na aktuální počet strážníků, bude stále prioritou městské policie motorizovaná autohlídka. A to v tom směru, že samozřejmě tísňový volání a linka 156 má vždy prioritu. Dále jsou to samozřejmě určité věci, jako je odchyt psa nebo zadržení pachatele, předvádění na státní policii, kdy na tom kole by se to samozřejmě jednoznačně určitým způsobem realizovat nedalo. Na druhou stranu, pokud se nám podaří naplnit početní stav strážníků, a nebo pokud by zastupitelstvo i navýšilo početní stav strážníků, a to o 3 místa, a my bychom měli na každé směně 5 strážníků, tak by to znamenalo vlastně, že ty 2 strážníci mohou nepřetržitě jezdit na kole, střídat se v té směně a ta cyklohlídka by mohla být vždy. Strážníci na kolech budou kontrolovat nejen provoz na cyklostezkách, rybáře u Vltavy, ale také řešit aktuální přestupky občanů. Nebojíte se, že by při řešení přestupku mohl nějaký nenechavec kola odcizit? Stát se může cokoliv. Na druhou stranu je to zase apelace na všechny občany. My ty kola máme, a já bych se o tom trošku nechtěla zmiňovat, nějakým způsobem nestandardně zajištěny. A co se týká samozřejmě označení, tak to musí být v souladu se zákonem. A to označení nejde tak jednoduše úplně odstranit. Takže je jasné, že by civilista s takovýmto kolem daleko nedojel a mnoho nepořídil. Jak jsme zmiňovali již v úvodu, cyklistika k našemu městu patří. V Kralupech je několik hojně využívaných cyklostezek, ale stále se najdou cyklisté, kteří mimo cyklostezku nevyužívají k jízdě silnici, ale chodník, což není správně. Po chodníku je třeba kolo vést a chovat se jako chodec. Jaký je postih za nedodržení tohoto pravidla? Tak sankci, kterou lze uložit, tak je to na místě, a to přímo službu konajícím strážníkem, kdy výše té blokové pokuty na místě zaplacené nebo nezaplacené může dosáhnout až výše 2000 korun. Samozřejmě, že pokud s tím ten přestupce nebo ta podezřelá osoba z toho přestupku nebude souhlasit, tak strážník to písemně zpracuje a bude se to postupovat na odbor dopravy. Přejeme tedy nejen strážníkům, ale i občanům hodně bezpečných kilometrů v sedle jízdního kola.